nám prozradit, jak jsi se těšil do Plzně? Tak do Plzně jsem se těšil, měl jsem trošku strach ze zdravotní prohlídky. Nikdy jsem mu prakticky neabsolvoval. Nevěděl jsem, do čeho jdu, ale bylo to v pohodě. Plzeň, hezký město, nádherný stadion, takže všechno dobrý. Jak ty si vnímal Plzeň, když jsi sem přijel jako soupeř, ten stadion, atmosféru? Tak hned, když vezmu ještě ze zbrojovky, když jsme tady hráli, tak se nám tady podařilo vlastně vyhrát. To už byla Plzeň na velkým vzestupu a my jsme vlastně postoupili ze druhé ligy a podařilo se nám tady vyhrát. To jsme si z toho vždycky dělali srandu, že ten nahoře nebyl doma, kde jsme ze tří šancí dali tři góly a vyhráli 2-3, ale do Plzně se pro body moc nejezdilo, to byla prakticky jediná výhra za zbrojovku a jednou jsem tady vyhrál s Jabloncem. Vlastně když dával Ruslan Mingazov dva góly, ale jinak horký prostředí, skvělí fanoušci a hrozně těžko se tady bodovalo a Plzeň hraje výborným stylem a těžko se to brání. A ty strávíš Jarov Jablonci, je to pro tebe třeba větší motivace ukázat se, že na Plzeň máš, že si zasloužíš to místo v kádru Viktorky? Motivace to samozřejmě bude, ten půl rok, co budu v Jablonci, budu chtít odehrát co nejlíp, jak to bude a doufám, že se budou vyvarovat zranění a že od června už budu tady.